Dané, gratuluji vítězství, co podle vás dnešní utkání rozhodlo? Tak myslím, že v začátku naše 3 rychlí góly, to myslím, že nás trošku nakoplo, sice jsme si to hodně zkomplikovali, ale třetina rychlej gól a pak už myslím, že jsme to měli pevně v rukách. Vy jste přijeli do Prostějova poměrně pozdě, byl to paradox to, že jste chytli výborný úvod utkání? No, kež by to tak bylo, takže bychom pak jezdili pořád pozdě na venkovní. Ne, no, uvidíme, zkusíme příště a uvidíme. Co jste říkal na tu mlhu, která se v podstatě provázela celý zápas? Tak my jsme na to z Benátek zvyklí, my to tam taky máme, když prší. Ale je to příjemný, jako samozřejmě je horší viditelnost, smrdí to zraněním. No. Myslíte, že to nějak mohlo ovlivnit váš výkon? Zmínil se tady o tom trenér Filipe Šán, že v podstatě ve druhé třetině jste trošičku polevili a dostali jste prostě do hry z toho golového vedení 3-0 a z toho bylo 3-2? Nemyslím si. Občas máme na chvíle výpadky a soupeř to potrestal. No. To je, myslím, všechno takhle. Vidne 3 branky? No, nevím, kdy jsem to zažil naposled. Tak, ale já měl jsem to poměrně lehký, dostal jsem tam 2 výborné nahrávky od Pepy z Kořepy do prázdní brány, po 3. gol dorážka do prázdní brány, takže kdyby to takhle šlo dál, tak proč ne? Když to takhle řeknu, jak se cítíte v roli lídra týmu, přece jenom tady Benátky mají 15 hráčů ročníku 1990, je to poměrně mladý tým, vy jste trávil několik sezon váčku Liberce, jste se tak potýkal, 3., 4. formace, nyní jste v podstatě právě se Skořepou lídrem manšaftu. No, lídrem, spíš ta role na mě padla tím, že jsem tam 3. nejstarší, no. Ale musím říct, že ty mladí kluci, co tady jsou, hrajou výborně, junioři, co tady naskakujou, ty během zápasu pravidelně patří k nejlepším hráčům, takže my jako starším se jim snažíme samozřejmě nějak pomoct, podpořit je, ale funguje to a myslím, že ten účel té farmy tady na 100% funguje. Jako to je. Už jsem to tady zmínil, vy máte odehráno přes 200 zápasů v extralize. Jak se nad tím srovnáváte s tou první ligou, kdybyste to měl trošku porovnat ty soutěže? Porovnat, no tak přijde mi, že ta první liga je víc v obruslení, jako že tady hrajou v těch týmech hodně mladí hráči, kteří jsou nalítaný, takže občas si myslím, že tady je i méně času na to. Ta extraliga, to je víc o té taktice, no. Ale určitý skok jako to je, to zase jako si nemám nic nalávat. Ale ta první liga tady má hodně velkou kvalitu, si myslím. Co říkáte na tu provázanost Benátek a Liberce, že vlastně benáteští hráči se mají motivaci dostat do extraligového týmu a vlastně nemůžou si dovolit vypustit jediný zápas první lize? To je pravda, souhlasím, že ty, co nepoleví, tak mají určitou možnost se tam dostat a určitě daleko větší možnost než jiný v týmech, protože ta spolupráce tam je, funguje. A myslím si, že za tu sezonu se tam pár kluků takhle protočí a je to jenom dobře. A poslední věc, jaké vidíte šance Benátek v letošní sezóně? Tak když mám pokračovat jako začátku sezóny, dneska, že nám to tam napadalo, tak myslím, že máme určitý šance udělat pěkný výsledek. Tak díky, ať to jde. Díky moc, mějte se.